Dobrý den všem, opět zdravíme z Bibi. Dneska bychom především chtěli pozdravit Paula Watsona a všechny úžasné lidičky, kteří se snaží, aby byl Paul Watson znovu propuštěn na svobodu. Paul Watson je zatčený vlastně už 13 dnů, byl uvězněn 21. července letošního roku v Nuuku v Dánsku za vlastně asistence Faerských ostrovů. Byl zrovna na cestě vlastně chránit velryby proti japonské velrybářské lodi a právě bohužel Japonsko je to, které se snaží Paula Watsona nějakým způsobem zneškodnit, protože prostě jeho aktivity mu nevyhovují v jeho záměrech ohledně lovu velryb. Paul Watson se snaží vlastně chránit velryby a delfíny už 50 let. Co říci k Paulu Watsonovi? Paul Watson dle mého názoru je právě posledním mohikánem, který se snaží bránit oceán, bránit velryby a delfíny pro nás všechny. Je to člověk, který se tomu věnuje už více než 50 let, v prosinci mu bude 74 let. A tento člověk velmi záhy pochopil, že je potřeba nekonat pouze v rámci petic a nějakých mírumilovných aktivit, tak jako Greenpeace, které pomohl spolu zakládat. V roce 1971 se účastnil už jedné z jejich prvních akcí, ale záhy v roce 1977 z této organizace vystoupil a založil vlastně svoji vlastní organizaci Sea Shepherd Conservation Society. A právě s touto organizací se snaží za pomocí svých lodí vyplouvat na moře a opravdu vytvářet bariéru mezi velrybami a velrybářskými loděmi, které se snaží ulovit a zničit. Paul Watson opravdu je člověkem, který má zájem o to, aby byla biodiverzita zachována, aby byl zachován oceán pro nás všechny a aby lov velryb a delfínů, který je v současné době v podání Japonska, Dánska, Norska, ale dokonce Island se chystá obnovit lov delfínů, tak aby tento lov delfínů, který opravdu je pro 21. století už nepochopitelný, zničující, devastující tyto druhy, tak aby tomuto lovu velryb a delfínů zabránil. My jsme se s manželem účastnili v neděli pochodu v Berlíně právě na podporu propuštění Paula Watsona a bylo velmi zajímavé, kolik lidí má zájem o to, aby byl propuštěn. Pochodu se dokonce účastnili rodiny s dětmi, s velmi malými dětmi, 3leté, 4leté, které si nesly v rukou velryby nebo delfíny. Dokonce se pochodu účastnila i paní, která zjevně trpěla Parkinsonovou nemocí a 2,5 hodiny byla schopná vlastně jít v průvodu a bojovat za Paula Watsona, za jeho propuštění a hlavně bojovat za velryby a delfíny. Já na svých facebookových stránkách, ale i Instagramu vlastně uvedu odkaz na petici, kterou je možné podepsat. Prosím, zabere vám to opravdu jenom 2 kliky, 2 minuty vašeho života, abyste tuto petici podepsali. Je to velmi důležité, protože jinak Japonsko docílí toho, že Paul Watson bude opravdu nespravedlivě odsouzen a hrozí mu trest odnětí svobody až na 15 let v japonském vězení, což v podání 74letého člověka je to opravdu do konce života, ale hlavně Japonsko, Norsko, Dánsko i všechny ostatní státy, které mají zájem lovit velryby, budou mít volné pole působnosti. Takže ještě jednou prosím, podepište petici, anebo můžete fungovat jako donátoři, protože každá stovka na podporu vlastně organizace, ať už je to Captain Paul Watson Foundation nebo Sea Shepherd, tak tyto organizace sbírají penízky na to, aby byli placení právníci a aby mu bylo pomoženo. Prosím, podepište petici. Děkuji.